skillet. Jsi křesťan. You're Christian. Vidíš? Ty máš další link, aby měl Wartamer co žrát? Co to je? What your favorite band? Co to by vypovídá tvá oblíbená kapela? Dobře, tak jo, proč ne? About you. The Beatles. You think music today sucks. Plus běž svoji ženu. AC/DC. You're old. Jsem zrovna chtěl říct, jsi boomer. Greta Van Fleet. You love Led Zeppelin. Skvělý. Led Zeppelin. You hate Greta Van Fleet. Hail to the Green Day. Jsi zaseklý na střední 20 let zpátky. You have a skateboard and lots of stickers. Máš skateboard, okej, okay, dobře no. To podle mě, tohle by mohl být aj na Limp Bizkit. Tool. Ach. You play bass and drink wine. Okej, okay, čekal jsem to horší, chápeš mě? Avenged Sevenfold. You wear monster tank tops and aviators. Co díje, kámo? Avenged Sevenfold, máš, piješ monstra, nosíš tank top. Five Finger Death Punch. To je to samý, ne? You wear monster tank tops and aviators. Sabaton. Sabaton, miluješ tanky. You love war. Dobře, taky. System of a Down. You hate war. Přesně. A politiku. Metallica. Metallica? Tak to nevím, no. You have a guitar, but you're not very good at playing it. No dobře, ale tak jako kámo, ty Lars prostě nedává moc dobrý příklad, že jo. Megadeth. You have a guitar, and you're really good at playing it. Lmao. Kámo, u Megadeth by mělo být rád, no má u Megadeth by mělo být rád 40 let zmiňuješ v kuse, jak jsi byl v Metallice a jak jsi byl super. And Wales. Ghost. Ghost? Jsi otravnej neolevičák. Jsi normálně neomarxista, otravnej, konstantně ghostující, máš man bun. You like Satan. Slipknot. Tak já nevím, no, jako... Death metal is too heavy for you. Přesně. Kiss. You're a dad. Jsi táta. Insane Clown Kiss je fotrovská kapela. You're a clown. Radiohead. Nemáš žádný kamarády, plus se jmenuješ Jaroslav. You're depressed. Ty jsem to již říkal. Hobson. You're white. Puddle of Mud. You don't exist. Tenacious D. Tenacious D! Konečně, kámo, po všech těch letech první koncert v Praze. You like penis jokes. Přesně. Jack Black je tak funny, on vypnul lasery v tom filmu svým ptákem. Slayer. You love showing off your battle jacket. Máš svoji džínsku, kde Nirvana. Máš všechny. Nirvana. Kupuješ trika v HM-ku. You hate Courtney Love. Nebo. Linkin Park. I'm sorry. BTS. Jaký dis? You care more about looks than music. LOL! BTS rovná se, kámo, já vlastně jako, ta hudba je pro mě vlastně jako takovej, jak to říct, takovej vedlejší produkt. Bullet for my Valentine. You're 15. Jsem zaseklý v 15. You're an alcoholic. To si k***píš, kamaráde. Skillet. Jseš křesťan. You're Christian. Vidíš? To znám, vole. Mayhem. You're edgy. Let's go. Queens of the Stone Age. To je něco arci, arci. You love. No, když říkám. Dobré, jako kde jsou nějaký Nine Inch Nails, bratře, ale jsem rád, že tam bylo Tool. Líknu novej Ventolin song. Co to ku...
OK, chat, já si nemyslím, že to je nový Ventolin song. Reálně MHD, prostě nemůžeš jít z MHD. Až na NSDAP. To je, tu už je jako hodně velká přesmyčka. A co Korn? Korn tam taky není. Ale Korn měli snad oficiálního sponzora Monstra, tam podle mě budou furt Monstry. Jdi natrhat ten level, Vojtěchu. Čet, není žádná částka, která by mě přesvědčila, abych šel vyloženě svůj drahocený čas týhle hře. Tím, že budu trhat level v nejnudnější vedlejší misi, jakou kdy scénáristi týhle hry napsali. Přestaňte navrhovat tyhle ty jdeme na hlavní misi nahoru do Rataji. Fix, proč se to tak seká, Rata je vyjebané. Udělej to nebo no balls. No balls. Můžu trénovat s Božkem, abych si docela zatrénoval. Stejně to nakonec uděláš, tak proč si to nejde být rovnou? Protože to nechci dělat teď, já jsem prokrastinátor. Zorgonés, dík za těch 7, děkuju ti. Babko bylinářko, dík za 3 jáše. Můj táta. Pane, obávám se, že jsi měl pravdu, když jsi říkal, že to přibyslovice má nekončí. Já bych měl ještě za Terezou, to je pravda. Co se stalo? Mí muži dnes nahlásili další 2 útoky. Jindřichu, dobře, že jsi tady. Vypadá to, že pro tebe zase budu mít práci. Pojď k nám. Pánové? Zdravím tě, chlapče. Labkové napadli pár samot, to by ovšem nebylo tak hrozný. Jenže přepadli i mrchojedy. A to už nemůžeme nechat jen tak. Mrchojedy? Tam pracuje Matěj. Zaútočili hned po bitvě v Přibyslavicích. Jako by chtěli ukázat, že jsou pořád silní. Ale má to i světlou stránku. Vesničani se jim nakonec ubránili a dokonce jednoho zajeli. Je raněný, ale můžeme ho vyslechnout. Pánové, doufám, že neruším. Právě naopak, mistře Fejfare. Na rozdíl od Bernarda přinášíš dobré zprávy. Určitě. Tak soudím podle těch peněz, co neseš. Pověz, kolik jsme to v Přibyslavicích našli grošů? Můj panem, ani já tě nepotěším, stejně jako pan Bernard. Jedná se o povedené, řekněme, řemeslně povedená falza. Co? Mně je úplně jedno, jak tomu říkáš. Mě zajímá, jakou to má cenu. No to je právě to. Vůbec žádnou. Chceš opravdu říct to, co si myslím, že říkáš, pane Tobiáši? Takže tohle? Je jen kupa mědi. Ale postříbřené. Tak nějakou hodnotu to má. Ten Dan Vávra, když viděl nový územní plán cyklostezek v Praze. To bych řekl, pane. Náročná práce. Obzvlášť takhle věrohodné padělky. Musí mít někde dobře ukrytou dílnu, řemeslníky a zdroj materiálu. Mohli si to sem jen od někud dovést, ne? Mohli, ale stříbrné doly jsou kousek a ty groše vypadají nově, takže... Takže stojíme proti nepříteli, který má prakticky neomezený zdroj peněz. Výborně. No, pánové, myslím, že je jasné, co musíme udělat. Vyslechnout zajatce, zjistit, jakou mají sílu a co nejdříve je zbytečně drahým časem peněz. A jdi natrhat ten vypocený klevel a pak si ho strč do... Agra, gachibase, gachibase, gachibase. To by se jim mrchoječtí neubránili. No, chlapče, říkal jsem, že pro tebe budu mít práci, ale nenapadlo mě, že jí bude tolik. Jako vyšetřovatel ses už jednou výtečně osvědčil, tak v tebe zase... Musíš stresat ten plevel. Našel jsem na zelňačku s vínem, zjistí, tak jsem to stresal. Zjistí, kolik jich je a co mají v plánu. A rovnou se začni poohlížet i po těch penězích, třeba narazíš na nějakou stopu, odkud proudí. Dobře, pane. Hodně štěstí, všichni na tebe teď spoléháme. Až budeš něco vědět, najdeš mě na vyhlídce u Talmberka. Čili to vidíte nejrychlejší vyšetřování v mrchojedech v historii českého streamu, OK? Minuta 20 do konce útoku. Čet, krejte se! Operace krejte se za Ukrajin... chci říct. To je historická videohra.
Co? To je poprvé v historii gamingu, kdy se mi stalo to, že já umřel proti výbušnému barelu, protože jsem se kryl za výbušný barel. Já jsem se stal tím NPCčkem, kterýmu se směješ v každý hře, že stojí u jasně výbušného barelu, který tam dal Dan Vávra. No já mám dost.